Tak, nový portable. Nový portable na pláňavách. Uvidíme, jak to tady bude chodit. Je to tady poměrně vysoko. Tam v dálce, tady, tam jde vidět Dubnica. Pod náma je tady Brumov, Bylnica někde. A tady je Štítná. Tady je Štítná. No a já jsem tam za tím kopečkem. Takže tak, uvidíme. No, nakonec jsem se přemístil trošku tady před tu nádobu, aby mě to nestínilo, a pojedu s tadyma, doufám teda. No, vyzkoušáme si opakovač. Výzva na Jardu Rudice, výzva na Jardu Rudice, Jardo. Krása. Dobrá kóta to bude. Jo, ještě mi daj nějakou další relaci, prosím tě, ještě něco řekni. Tak z bídu, ale 5 rádio, no a jinak si tady 9 plus 30 až. Jo, tak jsou tady taky 9, takže Dušan Bučovice tady ještě u mě stojí, takže... Dobrý, aha, říká z auta, dobrý. Je to Alinka 77, takže to musí mít tak 20 cm hrubý a trošku tady vyfuk. No, dobré, takže funguje to krásně, funguje to nádherně. Jo, já ti udělám teďka malé videjko, takže můžeš něco promluvit, já ti to pošlu. A natočím ti k tomu ještě tady okolo mě, jak to vypadá. No zase je paráda, to budu rád, když mě to, a co tam, pak mi pověz, když tak, co tam vůbec máš za stanicu vzít tu, jestli to, co to vazíváš vždycky, anebo jestli máš tu ručku, tak to mě pak pověz, čo vysíláš. Výborně, takže 5-9, jo? Report byl pro mě. Ano, krásný čisto. No vidíš to, ty jsi tady taky 5-9, nádherně, čověče, nádherně.
Dobré, dobré je to. No já tady mám výhled směrem na Dubnicu, je tady takový kaňon, jo. Víceméně ním vlastně vede hlavní cesta. Takže z Brumova Bylnice, jo. Já jsem tady jak kdyby nad Štítnu, nad Váří. Tom se říká tady Pláňavy. A je to takový otevřený kopeček pěkný tady na vrchu. Já jsem tu surfoval, ale řekl, nikdo tu není a zkoušel jsem si na 27. se mi zdalo, že to si tam je. A si představ a to si tu bol. Já se slyším, však já tu mám při poslech zaplý, já vím, jak to funguje. To mě nemusí nahrávat, já se slyším, jo. Já mám na hlavní soupravu velkou, takže jako dobré, jo. Mě to jasné, jo. On má prostě jinou charakteristiku, jo, my jsme to řešili, já jsem se dnes ozval na 80 s tím mikrofonem, vole, a to si slyšet ty hyfisty, jaký to bylo, vole, řev, co to mám, že to se nedá ani poslouchat, říkám, a co, ale já jako, proč to řešíte, jako důležité, že mě slyšíte a ne, důležité, jako nějaké hyfy, jo, jako. Já ho vyřizuju, pozdrav, tobě taky a zůstávám na poslechu a 73 na vás. Trenčíně na hranicích někde? No spíš pri Dubnici než pri Trenčíně, jo. Tady vidím Dubnicu, když se ohlédnu z auta, tak vidím svítit světla v Dubnici. Takže jsou tady, jak je přechod Brumov-Bylnice, tak když jedeš tím kaňonem vlastně, tak je tady Štítná nad Vláří a nad tu Štítnu jsou vylezený tady na Pláňavách, jo. Je to tady asi nějakých 600 metrů. Aha, no tak krásně.